Total Recall je hra na NES. Předpokládám, že to bude něco podle toho filmu se Schwarzeneggerem, ale bude. Takže dobře. Ale vyžaduje to úpravu obrazů. To asi tady budu půl hodiny řešit. Ne, tentokrát to bude hned. Tak, to je asi takhle. Já se tam přišoupnu. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Menu tam nechci. Z roku 90. Recall firma slíbila tobě dovolenou na Mars. Získal si akorát bolest hlavy, ztrátu paměti a lidi, kteří tě chtějí zabít. Proč tě lovějí a kdo tě loví? Možná cesta. No, nevíme, ale je to podle filmu, zřejmě. Tak já můžu skákat, mlátit. Počkej, já můžu mlátit. Mlátit jednou nebo druhou rukou asi náhodně. Můžu zalíst dovnitř. Nemůžu. Já můžu mlátit i na zemi. Takhle divně. Skákání nějaký splašený. Co to? Někdo tam vyskočil. Zpoza rohu. Takový malý prdola. Tak, tvej. Nech tam bude asi nekonečno, jak tak na to koukám. Já musím někam dojít. Ne, tak buď je musím tady vymlátit, nebo tady musím někam vyskákat, jo. Asi vyskákat. Tady na trubku, jo. Na trubku taky a tohle parchanta ještě sejmu. Tady otravuje. Již skáče jak v opice. Tak, do držky hezky. Počkat, jsem vyskočil tamhle nahoru. Aha. Tady mě asi tady bude zabíjet. Oni už další nejdou, takže jsem je vymlátil. To by bylo dobrý, kdyby šli takhle vymlátit. Ježišmarja. Au, kde mám životnost? Tamhle nahoře. Dvě srdíčka. To je můj nudy. To tudy. Proč tam vůbec lezu? Jsem se. No to je na nic. Já musím mít. Ježíš Maria, ono to nikam nevedlo. Au. Ježíš, už mě se chytil. No tak počkat, ale když já teďka tam takhle projdu, tak ne, tak je musím nejdřív zabít všechny, opravdu. Pak můžu jít dál teprve. Kung Fista, já mám furt dvě srdíčka, ale. Ještě jeden. Ne. Rychle pryč. Tak tady mě zastřelej. Můžu jít do kina. Jsou titulky. To asi všechno. To už jede dokola. Pustím. To jsem se tam šel podívat jenom na titulky, jo. Do okna nemůžu. Vylez. Jo, otravuje. Mě napadne a pak si to. Ztratil jsem život. Druhý pokus. Aha, tak to asi mění barvu, ty srdíčka. A pak to srdíčko ztratím. No ne, mám dvě zase. Tak já nevím. Tak počkat. Sem nemůžu. A jak to, že tam do toho můžu? Ježíš, tohle jsem chtěl přeskočit. Já nevím, jak ho mám jako sejmout, aby mě nesejmul. Možná takhle nějak. Tak, vyřešeno. Sem teda nejdu. Možná mám dojít jenom někam. Se tady zbytečně zdržuju.
Já se tam vylítnul na mě, ani jsem si toho nevšiml. No, pojď dolů. Jau, ty porchante. Pošlu za obraz a bude klid. To ovládání není úplně nejlepší. Energie. Tam je taky nějaká energie, tu chci. Sejmul jsem myš. Aha, takže tam tak jednoduše asi nevyskáču. Ještě mě to přizabije, takže to bude ještě horší, než kdybych tam vůbec nešel. Aha, takže na tuhle trubku to nejde vyskočit. To teda nevím. Sem nevylezu. Tady na tu trubku vylezu. Aha, to musím takhle komplikovaně. No, to už vím, vidím, že bude moje smrt. Ježišmarja. Jo, tamhle mám životnost nahoře, ty štverečky modrý. Takhle, takhle. Zabiju. A stejně tam neskočím. To je super. Jdu pryč. Vylez. Má znamenat. Jdu nahoru, tady to bude bezpečnější. Co ten plešoun? Mě zase zabil. Teďka nebudu se tady nechat chytávat těhle. A to musím přeskočit. Tak. Zase to přeskočím, i když tady to asi nebylo. Tohle přeskočím, všechno budu přeskakovat, všechny kraje. Nemůžu nahoru. Nevede to někam. Vypadá, že to někam vede. Hola. A ten dědek. Teď mě ale nechytí už. No, to jsem si šel pro... A další energie, jo? Dědku, co to tam zkoušíš? Nepůjdeš sem, že ne? Ježišmarja! Mě možná zachránilo tohle. Já jdu sem na kraj. Tak, ještě něco. Tak, dědek zmizel. Jo, je to dobrý. Tak jsem dál. Tamhle mám jít. Musím zřejmě tudy. Musím nějak horem, ježiši. No, to je životnost. Sice mocí to nedodá, ale... Lepší než nic. Tak. Tady nemůžu dovnitř. Co to je? Nějaký poloboss. Dobrý. Já bych potřeboval nahoru se dostat. Co to je za díry? Díry, které dávají pěsťovky. Skočím, nebo tady zase někdo vyskočí. To je takový divný, divná 3D hra. Tak a teď musím celou cestu zpátky. No, začíná mi docházet životnost. Tak mi ji dodali, ale moc ne teda. No, tady budu skákat další. Životnost si vemu. To nepohrdnu. Parchante. Jdeme. Teď spadnu dolů a půjdu to celý znova. Tak, někam jsem došel.
Chci tu vázu. To si nedaj. Oni mi ji rozbili. To byla moje váza. Taká ženská. Tě zmasím. Jsi nějaký boss asi. On mu někdo pomohl jí teda. A jestli jdu zase znova. No proto. Co se to tam děje v tom okně bílýho? Je zbraň? Teď tě zastřelím. Dílej. Tak, je tuhá. No dobrý, no. A co jako s tímhle mám dělat? Jsi normální, dětku? Co s ním? Co to měl být? Konec. To nějak míchají s Terminátorem dohromady. To jsem nepochopil teda tohleto. Ale nevadí. Přeskočím. Přeskočím. Všechny rohy přeskočím. Se vracet. Ježišmarja, koukám, jestli mě zastřeluje nebo ne. A vyleze tam zase zpoza rohu. Tenhle ten malej šáša karakteristický. Já mám strašně krátký ruce, to je hrozný. Má krátkou nohu zase a vůbec mu to nevadí, ale. Jdu se na druhou stranu. Přeskočit všechny rohy. Nebo si pamatovat, ze kterých někdo vylejzá. Jasně, on sem přilítne a hned mlátí pěstičkou, kterou má ještě kratší než já, hned mě trefí. Tohle to nechápu, co je za výmysl. Jdeme dál, zase jsem se nekryl za ten roh. Au. Tak. Tady už by to mělo být v pohodě. Když jsem nespadl poprvý, tak nespadnu ani podruhý. Přece dává logiku. No, sice nespadnu, ale oni mě tady zabijou. Těpěma placičkama jejma. Životnost úplně nula. Tak jdu sem. Tady to nechápu. Tohle nevím teda stejně. Rozstřílí, zničí. Tady bude pifát. Tamhle se objeví něco bílého. Něco někam leze, nebo co to je? Se otevře nějaký okno. On to někdo vyleze. A proč já to vidím v nějakým obrazu? Jo, takhle, to je asi nějaký čas tenhle člověk, co tam přijde střílet, aby mě úplně zabil. Takže já ji musím zabít dřív, než on se tam objeví. To je super. Už se do toho vlezu. Zkouším nějaký pokročilejší zabijácký techniky. Jdu to sem, ti zabiju.
chci pryč. No co je tohleto za blbost? To nechápu. Tak zebni už, no, a jdu pryč. Hurá. Někde jsem? Quite utek z jeho pokoje právě teď. To je asi Quite. Jde někam do metra, nebo co? Mám ho dostat. Já jsem v tom rentgenu. No, dobrý, no a co tady? V rengenu. Můžu z něj vylíst? Nemůžu. Musím zabít tohohle druhýho. Tohohle třetího. Už ztratil pistoli. On ji ztratil, ale nezůstala tady. Co tady mám dělat? Já to nechápu. Konečně někdo udělá hru přesně podle toho filmu. Aby to tomu odpovídalo. A udělá tam takovýhle věci. Musím se podívat na YouTube, protože tohle zase nedá. Podívám se tady. To zase nenajde. Total. Já ten Windows kuchnu, snad mi to tady odvírá v okna. Total. Recal. NES. Tak, tohle to vypadá, že by mohlo být ono. To tam teda zapnu. Proč to zase nemám přes celý, když to mám mít přes celý? Všechno si nastavuju vždycky, už aspoň po 50. na YouTube tmavý pozadí, furt se to přepíná do bíla. Nevím, co je na to, takový problém pořád s něčím. No, taky to neumí, tak ho vraždili. No, teďka jde sem. Nevíme, kulomet, samopál, nebo co to je. No, prostě jí zabije. No, prostě musí rychle. Jo, jasně, už to chápu, on tady jde ten nepřítel. A to je jako ten čas, jak mi ubývá. Asi teda. A pak vyleze těma dveřma. No dobře, tak co tady? Jde, střílí, tady se bere hlavu. Jsem si myslel, že je život. Což asi je. Přibylo tam srdíčko. Teď prostě má bejt a zabít nepřítele furt dokola. Ježkovy zraky. Prostě tam mám zabít tři, než se objeví tři. To je celý. To nevím teda, jestli dám, protože když tam lítá to naváděcí oko ještě ke všemu. Zkusím to, ale nevím. A to ještě střílí tak divně neakčně. Jako když by to nestřílelo ani.
Tak, tohle všechno. Se snažím přeskákat. Teď jsem to přeskočil. Že bych si tam pamatoval na nějakého růžového karatistu, to teda nevím, v kanále. Na druhou stranu. Ale nevím, možná tam byl, jo, už jsem to dlouho neviděl. Ruce vylejzací ze zdí tam ale určitě nebyly teda. Nebože, co to je? To je hrozný. Když se to mlácení dá udělat tak jednoduše, prostě jdu a mlátím, a ne tohleto. Ty pacičky, kterýma nic netrefím. No co to je? On prostě bude dělat 10 cm před sebe. Pořádný podběrák tam má dát, ne? Ještě mezi tím má takový mezery, že ten voják klidně mezi tím přijde a natáhne mi. No, takže jsem na pokraji smrti, tady mě zastřelí a je po mně. Tohle je zrovna pěkně udělaný, že to tady všechno takhle rozmlátí. No, vlastně, co teď? No, to je prostě konec! Že stínu zabít, tak je po mně. Ztracený život a dělej to znova. No, teďka už vyleze. No. Tam už ani nejde projít. To nechápu. A hlavně nejde ani zastřelit, když už mám ten samopal. No tak to bylo asi úplně na milisekundy. Teďka s nula životama, už jsem nakonec, tohle si vemu, trefil jsem kouli, nevím jestli to k něčemu je, trochu jí to ochromí na chvíli. Když umřu, tak ani nepokračuju dál, musím to dělat zase celý znovu, takže všichni mají plný životnosti. Ale životnost z nich vypadla asi, sice nějaká červená. Když už tam nebude ten život. Bohužel ne. No tak počkat, co kdybych zůstal tam, kde ta koule vylítla. Po mně aspoň nebude střílet, ne? Tady na začátku. Tady bych všechny zabil. Bude to bezpečnější. Já mám samopál, on si přijde, dá mi pěstí. No, teď já tam stačilo dojít. Ta
Tak, na tohle nemám nervy. No, zklamalo mě to. Jako je dobrý, že je to na motivy toho filmu, konečně nějaká hra. A oni to takhle zmrvějí. Ovládání strašný, boj strašný, pěstička 10 cm dopředu a ještě on vždycky praští, čeká a mezi tím je zranitelný. I když mačkám znova, tak on prostě čeká, musí zatáhnout a pak znova. V ten moment, když on máchne, tak je to teprve dělá zranění. Takže mezi tím, co já tam mám nataženo, tak nepřítel ke mně přijde a praští mě. Nic se s tím nedá pořádně trefit na tu dálku. Růza. A potom... ta ženská, tam je to prostě na čas, podle mě. Ten chlápek tam přijde a ji musíme rychle zbít. Sebrat samopal, jsem čekal, že ji odprásknu jednou ránou. Ne, musím ji zabíjet prostě půl hodiny. A pak když umře, tak to musím dělat tak rychle, abych stihnul utíct s těma dveřma. Pokud ten chlápek tam přijde, tak už utíct ani nejde, já jsem to zkoušel. Přes něj se nedá odejít. Takže to je zkrátka konec. Jenom když klečím, tak ještě žiju, ale už se to nedá nějak zvrátit. No, takže tohle se musí dělat rychle. Když člověk umře, tak to musí celý opakovat od začátku, takže když se už někam dostal, tak zase se všechno vyresetuje a všichni mají plný životnosti a znova. No a tady to s tím rentgenem. To bylo taky ve filmu. Ale jenom tam proběh. A tady se musí bojovat proti nějaký nesmyslný kouli ještě navíc, který po mě střílej. Přijdou tam tři nepřátelé, který mám zabít. Samozřejmě je strašně nesmrtelný, když já mám samopál, kterým se blbě střílí. Oni jsou schopní přesto i mý natáhnout mezi tím. No hrozný. A hlavně, když mě zabijou, tak já jdu zase znova. Všechny ty tři musím zabít znova. Takže mě to zklamalo. No. Zrovna to ale vypadá, jako že je to podobný. A není to úplně o ničem jiným. No ale hratelnost nula. No, tak to je blbý. No. Ani se nedá napojit. To opakování celý, to je naprat. No, grafika je sice taková divná a ta plošinovka je taková 2D, 3D, že tam vlastně skáču na plošinky, které jsou jako v pozadí a na ně skáču zepředu, takže to je takový divný a ještě se vracím. Ale šlo by to, no, zajímalo by mě, jak je to dál, ale tohle mě rozčiluje, jak se to ovládá hrozně. Já tomu musím na hodnocení odpad, protože je hrůza. No. To je škoda, že je to takhle nehratelný. Já to teda vypínám, bohužel teda. Těšil jsem se, když to vypadalo, že to k něčemu bude. Bohužel to zklamalo. Tak já teda odjedu kamerou. Vymažu to ze seznamu. Total Recall. Přitom by to šlo udělat dobře, takhle i takhle, jak je to udělaný. Tak by to šlo udělat hratelný aspoň. Stačilo by, abych mohl mlátit prostě rychle. Během toho mlácení třeba i chodit, ale ani to by nemuselo být. Ale prostě mlátit rychle. To ani nemusí se nic předělávat, žádná hra. Stačí prostě upravit v kódu jedno číslo. No, že když já zmáčknu, tak pak to čeká, nevím, půl vteřiny. Tak to změnit na 0,1 vteřiny. Vyřešeno. Vyřešeno mlácení. Se střílením taky. Můžu vystřelit jednu kulku, já nevím, za půl vteřiny. Tak to zase změním, že můžu... No, možná ještě za víc, no. Že to můžu častěji. A bylo by to vyřešený v podstatě. Ale bohužel, no. Takže já odečtu posílení platform. Tak vylosuju, z čeho budu hrát příště něco. A měl by to být zase NES, ať si napraví reputaci. Třeba Rambo nějaká hra, aby mohla být v pohodě. No skoro. PlayStation. Proč zrovna teď PlayStation, když ho mám naladěnýho na Gran Turismo? Budu muset předělávat obraz. Takže PlayStation. To máme tady. A... co z něj teda.
kosu hru na PlayStation. A jej. Hoshigami Ruining Blue Earth. Je to něco japonského, takže to bude nějaký RPGčko. Asi kreslený. A v životě jsem o tom neslyšel. No, řekl bych, že to bude něco jako Final Fantasy. Ale taky to může být Tetris, klidně. No, spíš bych si typoval na to... No, nevím, no. Může to být cokoliv. Ale typuju si nějaký RPGčko spíš. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, anebo hru na přání, kterou zahrou bez losování. A příště to bude na PlayStationu Hoshigami. Ruining Blue Earth. To prostě podle mě je to nějaký Final Fantasy, akorát jinak. No, ale nikdy jsem to nehrál, ani jsem o tom neslyšel. Tak jelikož to má anglický název pod tím, tak to bude asi v angličtině. Já bych to typoval na něco takového 2D kresleného. Takže uvidíme. No. Snad to nebude ten Tetris. Bych si zahrál nějaký RPGčko. Ale aby to nebylo zase úplně moc ukecený, abych se tam k něčemu dostal. Že? Takovýhle hry většinou člověk spustí, půl hodiny vůbec nehraje, jenom tam odklikává nějaký texty a nějaký intra, co hrajou ty postavičky sami. A pak se teprve dostane ke hře. Taky už jsem takový pár tady hrál. Tak uvidím.